Čau párte, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu se budeme věnovat nějakému nářadí, který jako se mi osvědčilo a který mám jako hrozně rád. A jsou to takové pomůcky, jako, který si myslím, že by měl mít každý jako garážní. Myslím si, že s ním nešáhnete jako vedle, protože jsem říkal, že bych vám chtěl doporučit sem tam jako za čas nějaký nářadí nebo nějaký vychytávky, co se mi osvědčilo, co se mi třeba neosvědčilo, takže jo, takže Boďa tady chce taky být na videu, tak to je hezký. Zase všechno bude od Boukala, boukal.cz, ale platí to, že když zadáte při objednávce čau párci, já to nechám pod videem, tak vám to hodí 10% dolů. Za celou tu dobu, co jsem udělal to první video, si myslím, že to funguje naprosto skvěle. A Boukal je s tím spokojený, já jsem s tím spokojený taky. A opravdu všechno to, co tam mají na tom jejich shopu, tak nešáhnete vedle. A to, co já tady budu zmiňovat, tak vlastně nějaký tady kleště od Knipexu, stranový klíče, ráčnový, od Very, všechno vlastně tady je taková malá golička od Very. To samý potom tady nějaký zase věci od Milwaukee. To je prostě kombinace, na kterou nemůže říct opravdu nikdo nic, protože ty věci fungují naprosto skvěle. A ještě než se pustíme do toho videa, tak v pondělí 17. června bude v Litvínově od Boukala event, co se týká Milwaukee. Takže rád bych vás tam pozval, já tam budu. A kdo by si chtěl třeba pokecat, ať už o čemkoliv, co se týká aut nebo třeba nářadí, když budu vědět, poradím vám, určitě tam budou jako schopnější lidi na nářadí, než jsem já, takže vám poradí víc, ale hlavně o co jde, můžete si to tam vyzkoušet, bude tam prostě trák velký, vy si to můžete vyzkoušet, bošahat a o to v tom nářadí hlavně teda u mě aspoň teda jde. A je teda třeba se registrovat, takže se registrujete na to pondělí a ještě u vstupu dostanete nějaký dárek. Takže to si myslím, že je jako fajn, takže kdo bude mít čas, chtěl by se třeba vidět, vyjde mu to časově, já se tam nějak budu pohybovat, určitě se tam zastavím a no teď se pustíme do videa. Ty Boďo, není ti to jako blbý, já to tady potřebuji natočit, já tě nechci vyhazovat, ale tak pojď tady, takhle, tady si sedni. Můžeš tam dělat maskota takhle vzadu. No, čím začít? Možná bych začal tady dle rukavice. Všechny ty věci jsou víceméně jako špinavý, protože je používám opravdu, jo. Takže jenom na porovnání jsem si tady vzal takovýhle rukavice od Milwaukee. Já jsem původně používal hodně Mechanics rukavice, jo. Ale jak jde vidět, tohle je jako po nějakém pneuservisu a takovýchhle věcech se prostě začaly prodírat. Já už jsem zlikvidoval třeba troje ty rukavice a ne za tak dlouhou dobu. Takže tohle už jsem vyřadil a říkám, tak zkusím od toho Milwaukee rukavice. Nejlepší rukavice, co jsem zatím měl, jsou opravdu teda špinavý, tak snad mi to prominete. Ale zatím tohle jsou rukavice, které sednou jako skvěle. Oni sedli i ty Mechanics, jo, ale zase, mají i verzi, kde nemáte vlastně to zapínání, tady ty to taky nemají, že jsou takový jako to, ale hlavně oni mají dobře udělaný tady ty to vystužení na ty prsty, jo, i ten matroš je takový jiný než tady u toho. A zatím se mi nestalo, tohle tady ty rukavice, s nima jsem odmakal to, co tady s těma jedněma, plus ještě další jako čas a fakt je mám jako denodenně na rukou. Tahám s tím kola, přezouvám s tím, když rozebírám vlastně auta a tohleto, tak je mám a nemůžu si to vynachválit. Nevím teda označení přímo, jaký to jsou, ale hodím vám to určitě do popisku videa, který to jsou, jenom si stačí vybrat velikost a myslím si, že i třeba tady jsou proti proříznutí, nebo když něco držíte, tak aby vás to neseklo a podobně. Takže je v tom i jako hezký cit, takže určitě doporučuji. Daleko lepší než opravdu tadyhle z ty Mechanics, který jsou na každém prstu snad. Takhle, tak ty jsou normálně děravý. To je jako brutální a ten materiál je teda jinačí. Boďo, prosím tě, tady máš rukavici. Boďo, prosím tě, tadyhle nahoru běž, no takhle si tady sedni a zůstaň. Jo, dohlídni na ty rukavice,
tyhle mi hlavně nerozkousej, tady ty můžeš, ty už jako to je šumák. No a ještě když jsme u těch rukavic, tak Milwaukee má takovýhle ty nitrilky, nebo jak se tomu říká, jsou to prostě jednorázové rukavice, jenomže já jsem tomu nechtěl věřit, jo, tadyhle jsou toho. Skvělý na výměnu olejů a tadyhle to, když potřebujete třeba jednorázové rukavice, tohleto jen tak neprotrhnete. Opravdu, jo, já když za to vemu, tak můžem to fakt vyzkoušet jako, kdy až se to roztrhne. No, ono se to neroztrhne. Tady je to takový slabší. Ty vole. Takže to nejde roztrhnout ani, jo. Takže z toho plyne to a opravdu se mi nestalo to, že bych je protrhl. Já když jsem měl opravdu ty basic, takový ty nitrilky, tak ty se furt škubaly. To jste o něco vzali třeba o šroub takhle, jakoby o tu hranku a hnedka se to prořízli. Tohle, poměr cena výkon, je tam 50 kusů. Je naprosto skvělá alternativa, jako toho lepšího, nebo té lepší možnosti. Hlavně, oni tady mají takový vybrání, takže když něco vemete do ruky, tak vám to ani neklouže. Jsou tam takový jako trouhelníky, takže to opravdu jako neklouže. Ty mají různé velikosti, takže to už pak záleží na vás, jak velkou máte ruku. A myslím si, že kdo často dělá jako třeba oleje a tohleto, tak fajn věc tohleto mít. A jen tak je prostě fakt neprotrhnete, jako jo. No tak, jenom se natáhla, hele. Ale vrátila se zase zpátky, má normálně stejný skoro tvár, jenom tady se trochu natáhla. To je naprosto luxusní, takže to jsou takovýhle nitrilky od Milwaukee a to je taky takový game changer a must have do garáže, do dílny pro toho, kdo dělá prostě rukama. Dohlídneš na to? Dohlídneš na to, ne? Co? No tak jo. Dobrý. Další věc, co mám tady v ruce, je svítilna od Milwaukee. On mi to doporučoval zase OnlyTopák, pak teda říkám, tak dobře, já to vyzkouším. A já jsem tady dělal vlastně bránu večer a tohle byl skvělý pomocník. Při té práci jako, i když děláte třeba pod autem a podobně, vy si to můžete takhle nasměrovat, jo. A, takže takhle si krásně můžete s tím posvítit a vy si to dáte takhle za krk. Jediný, co je teda mínus, mohlo by tady možná něco být, aby to tak nestudilo, ale jde jenom o ten první pocit. A vy si můžete jednu dát takhle nahoru, jednu třeba dolů a hlavně je to dobrý teda v tom, že dřív jsem používal čelovku a vy jak otáčíte tu hlavu, nebo kamkoliv se kouknete, tak tam vám jde to světlo. Když to tady si svítíte krásně přímo pod ruce, když něco děláte, jo. A opravdu, já když jsem třeba svářil večer, protože mi docházel čas, já jsem to chtěl mít hotový, takže krásně jsem si tady s tím svítil pod ruce a věděl jsem, kam tou elektrodou jako šahám, že jsem nešel do prázdna jako člověk, když má tu kuklu s tím samozatmovacím sklem, tak večer jde opravdu prd vidět. Takže tady to byl skvělý pomocník. A nebo třeba se mi tohle to světlo osvědčilo v tom, že když jsem lepil tady motorku, nebo i když jsem dělal světla třeba na autě, PPF-ko a tohle, tak krásně, když jsem to zařezával, tak si posvítím na tu hranu a je to přesně to, že vy si to můžete takhle v tom úhlu, kde vy jste nakloněný, tak si to můžete takhle dát přímo pod tu ruku a krásně vidíte, co řežete a jak to řežete. Takže to je velký pomocník, nevěřil jsem tomu a de facto vlastně od té doby, co tohle to mám, tak jsem nepoužil čelovku. Takže tohle je fajn, nabíjí se to USB-C, ten by k tomu dostanete ten kabel. Takže tadyhle je takhle káblík. Jo, tady je USB-C, tím to nabíjíte, vydrží to jako poměrně dost dlouho a je v tom vlastně takováhle jejich baterka, přímo co má Milwaukee. Dá se to použít fakt všestranně, třeba při nějakým kempingu nebo takhle, myslím si, že je jako super věc a určitě taky must have, jako tohle to. Skvělá věc, nevěřil jsem tomu a tím, že je to opravdu celý flexibilní, dá se to ohýbat, tak jako dají se s tím dělat skvělé věci a rozhodně vám to usnadní tu práci. Přesunem se tady ke Knipexu. Mám tady dvoje takovýhle kleště. Já jsem předtím měl ty obyčejní a určitě si chci doplnit
a tyhle ty jako kleště i štípačky a podobně. Co je tady na tom skvělý, je, že vy si vlastně můžete takhle posouvat krásně ten rozměr tady, nebo jo, nejsem profík, jo, sorry. Ale ten rozměr těch kleští, jak to máte vlastně to, a neujede vám to, protože mě když se stávalo, když jsem měl takový ty obyčejný, jak se vám to jenom zakousne, tak vy to vemete a ono vám to třeba popojede. A tyhle ty, ty knipexky, ty kobry, ty mají fakt dobrý to, že vy si to naštelujete po malinkých kouskách, opravdu to jde úplně po kouskách a máte v tom krásný grip, jo, v těch kobrách. Fakt je to jako super. A mají různé velikosti. Tohle jsou 30, myslím. Jo, tohle jsou 30. Pak mají ještě úplně malinký, pak mají ještě větší samozřejmě, takže tohle je takový univerzál za mě, ty 30. A taky tohle do té doby, než jsem si to vyzkoušel, tak jsem si říkal, jak jsem s tam tím, co jsem měl, jak jsem s tím mohl dělat. Takže kobry, protože to má takovýhle tvar. No a oni na to mají takovou vychytávku. To jsem taky jako nevěděl, že se dělá. Což je dobrý. Já to tady takhle rozdělám. Což je dobrý. Když děláte třeba, já jsem s tím dělal věci na podvozku, kde jsem nechtěl, aby ten podvozek se mi odřel, respektive ta matice, tak si na to dáte takovýhle jako ochranný návleky. Nasunete to tam a vy to vlastně máte v tom furt ten grip, jo, krásně to stisknete, ale nepoškodíte si vlastně tu věc, kterou chcete utahovat, povolovat, podržet si to. Je to třeba, myslím si, že užitečná věc pro instalatéry, tohleto, když mají třeba takový ty chromový matice, co jsou na kohoutkách a podobně, kde nechcete, aby tam byly ty zoubky od těch kleští. Ty, co jsou tady, jsou fakt ostrý, takže ono, když to vemete, ujede vám to, tak se do toho krásně zakousnou a tu chromovou matici jako poškodíte, takže tady tím byste tomu měli zabránit, jsou vlastně výměný a takhle a to bylo pro mě překvapení, že jsem to tam viděl. Co mě překvapilo, takže to v tom neklouže a krásně to i jako povolíte, takže já jsem si krásně vzal tu matici na tom podvozku a normálně si, protože samozřejmě jsem ztratil ten klíč na to a mohl jsem to krásně povolit bez nějakého poškození. Super jako věc a myslím si, že i tip. Takže to jsou tady ty 30 kobry. No a pak tady jsou ještě tyhle ty, to nevím, jak je označení, to jsou jakoby klíčový. Když máte nějakou matici, tady 17 třeba, hele, počkej, já si tady nastavím 17. Takže mám tady 17 klíč, takže vy si to krásně takhle chytnete a nikam se vám to nehne. Jo, takže máte to tady z druhé strany. Já na to udělám nějaký close-up. Máte tady vlastně velikost těch klíčů, respektive matek a podobně, takže to tady je krásně vyznačený a můžete si to tady chytit. Takže je to od 12 až po 52. A rozhodně tady tím nešáhnete vedle. Zase na to jsou takovýhle ty návleky, takže zase když budete dělat cokoliv jako s tím a nebudete to chtít poškodit, aby vám to sjelo nebo podobně, protože tady lensy ani nemají to vybrání, ty zoubky, takže tohle to bude klouzat jako dost, spíše to si myslím přesně, když si tady dáte tu matičku takhle, tak si to chytnete, oni se zavřou, jo, zamknou se takhle a můžete krásně šroubovat. Takže to by se měly tady z ty bomby od Knipexu. Doufám, že se tak vyslovuje. Já se nevím, jestli to je Knipex. Myslím, že to je Knipex, prostě všichni říkají Knipex, takže budu říkat Knipex, když tak mě opravte. Pardon. No a jedna z nejlepších úplně věcí, do kterých jsem investoval, jsou tady z ty stranový lomeno ráčnový klíče, protože ty mi chyběly. Já jsem měl tadyhle z ty bobič klíče a taky do té doby, než se mi tohle dostalo do rukou, tak tady to pro mě bylo nejlepší, ale jakmile vyzkoušíte tohle, tak vám to ulehčí plno práce a hlavně to má slušný vychytávky. Máme tadyhle z ty stranový lomeno ráčnový klíče od Very. Je to značení Joker.
dostanete v takovémhle krásném futrálu. Takže je v tom krásný přehled. V čem je ten futrál jako za mě super, jo? Takže ono to vlastně je takhle srolovaný celý. Takže to v tom toolboxu, já to mám vlastně v tom packoutu, tak to nezabírá tolik místa. V tom je to super. Jsou označený vlastně tadyhle takovým gumovým klíčem, takže víte, co berete do ruky. A kdo by to chtěl mít třeba zavěšení, tak tomu je takovýhle očko tady. Takže vy si to můžete pověsit na hřebík, a nebo na nějakou tu nebo háček. Můžete to mít krásně pověšený na zdi, takže budete vědět, co taháte a podobně. Když je to vlastně smotaný v tom tadyhle v tom jako vaku, nebo jak bych to nazval, tak z obou dvou stran vám to nemůže vypadnout. Je to skvělé vyřešení, tady je vlastně taky ještě poutko, že si to můžete zavěsit takhle. A tadyhle je taková jako klapka a tadyhle, jak jsou zastrkaný v těch sítrovině, tak vám to ani z jedné strany prostě nevypadne, jo. Takže nehrozí to, že byste to měli rozházený někde jako v tom toolboxu. No a ty klíče, já si vám tady 17. Ty klíče jsou hrozně jako super, že se krásně držej. Ta práce s nima je jako fajn. Jak jsem říkal, je to teda ráčnovej klíč. No a je to stranový klíč, ale není to jen tak stranový klíč, jako je třeba tenhle. Má to takový vychytávky, protože tohle má třeba vychytávku takovou, že vám to podrží ať už roub nebo matku. Protože když se na ten klíč kouknem takhle, tady je šestihraný vybrání, takže když chcete vzít jako vlastně ten šroub nebo matku, tak ho tam můžete strčit krásně takhle. To je klasika, jak tady u toho. No ale potom, když ho otočíme, tak tady je 12hranný vybrání a to slouží k tomu, že vy když chcete něco třeba povolovat v nějakým uzavřeným jako místě hodně, tak vy, když si vezmeme normální klíč, tak vy vlastně musíte otáčet celý ten klíč takhle, jo, nebo ho otočit takhle, abyste tady měli plno místa. Když to s tímhle, to nemusíte vůbec takhle komplikovaně dělat. A vy si ho otočíte jenom o kousek, jo. Takže můžete krásně utahovat jako jenom o kousek, já nevím, kolik to je stupňů, ale usnadní vám to ten pohyb v tom jako malém místě, co vy potřebujete utáhnout. Třeba to bylo jako skvělý tohleto na svody u Volva, protože tam se nešlo vůbec dostat a tohleto mi jako dost pomohlo. Když se to nahřálo, ty šrouby, tak to pak šlo úplně krásně, protože tam bylo hodně málo místa a muselo se to tam jako po kouskách jako štelovat, že s tímhle s tím bych to vůbec neudělal. A další věc důležitá je ta, v čem je to super, že vy vlastně máte dvě možnosti, jak to tam dát, protože když si tady všimnem, já to vemu z nějakého close-upu, tak oni jsou jakoby vybraný, jo. Takže ten šroub takhle propadne, ale když já ho otočím o kousíček, tak on se tam sekne a ten šroub tam krásně drží. Nebo i ta matka, jo. Já to udělám na té matce, to bude lepší. Pro ukázku. Takže si tam strčíme takhle matku. Takže ta matka nevypadne, jo. Když tím takhle hejbu, je tam fakt ta matka, museli bychom to převrátit. Takže to normálně nevypadne. To je jako revoluční věc, jo, tohleto. A já můžu vlastně tou, jak když to dám takhle, ne, kecám, takhle. Hele, budu to mít takhle, abyste to viděli. Tak já můžu krásně si to chytit, když budu mít, plácnu, třeba desku tady, budu chtít něco chytit jako ze spoda, tak můžu, protože tady třeba bude druhá deska. Já to prostrčím, strčím tam ten šroub a krásně si tu matici podržím tadyhle s tím klíčem a můžu to tam našroubovat. Naprosto geniální věc, takže nevypadne to, drží to fakt jako pěkně a musím za to fakt vzít, aby to jako spadlo. Takže tady si ho otočím o kousek zase, teďko to propadne, otočím ho, já nevím, o kolik to je stupňů, ho už tam zase drží. Pak když se kouknem z téhle šestihrané strany, tak tady jsou ještě takové zoubky, to slouží k tomu, aby vám to neprokluzovalo a oni se tam jako do toho víc jako zakousnou, takže by vám to nemělo sjet. Stalo se mi, že mi to trošku sjelo, ale ten šroub jsem povolil. Nežvejknul jsem ho,
jako tady dlens u toho, a protože tímhle s tím, co prostě není možný jako povolit třeba. A nikdy jsem nepovoloval šrouby tímhle, protože tady jsou vlastně jenom dvě ty plochy, když to tady prostě, tady jich je daleko víc, když to vemu tadyhle z té šesky, jo. Takže ten grip toho šroubu je úplně jinde tadyhle z tom. Pak je teda ráčna, ta má 80 zoubků, tuším, 80 zoubků, takže jde opravdu po kouskách, a když to tady budu, jo, úplně luxusní na dotahování hráčnový klíče k nezaplacení. Co je fajn na tom klíči ještě, když se koukne na ten design, tak z každé strany je vlastně napsáno, co je to za velikost toho klíče. Ať už tady u ráčny, tak ze čtyř stran, takže je to vlastně tady, tady, když to otočíme, tady, tady. Další věc jsou označený červeně, takže kdo se potom naučí jako jakou barvu co má, tak může jít jenom po barvě, nemusí ani vyloženě koukat jako na to číslo. Ono se to dá poznat i potom, když to máte fakt každý den jako v ruce, tak to poznáte očima, co to je, jestli to je 17, nebo jestli to je třeba 15. Dá se to poznat i takhle, i podle toho očka. Další věc, co je tady na tom fajn, že tady máte vlastně šipku, kterým směrem se otáčí, dotahuje, takže z obou dvou stran to zase je. Jinak ergonomicky super klíč do ruky, takhle, když si to vemu, au. Drží se to prostě daleko líp, než tadyhle z těch obyčejný stranový klíče s očkem. Opravdu je takovej, jako jak to tady má to vybrání, jak je tady tlustší, krásně se to drží a je to fakt fajn. Tohle byl jeden z nejlepších kupů, co jsem udělal, protože ty stranové klíče jsou opravdu hodně potřeba kolikrát, co jsem koukal třeba i na nějaký videa, než jsem vlastně do toho šel, tak borec má prostě 10 let a nedá na to dopustit. A ještě jedna taková zajímavost, co se týká značky Vera, tak ty klíče jsou dělaný normálně tady u nás v Česku, jo. Což jako hrozně cením. Tohle jsou teda stranový lomeno ráčnový klíče od Very. Hlavně jsem neřekl teda od jaký velikosti do jaký velikosti tady jsou. Takže je to od 8 až po 19. Takže v takovýmhle krásném caseu to přijde a je na vás, jak si to vlastně uspořádáte v tom toolboxu. Já to teda držím tadyhle z tom caseu celý, protože to nezabírá tolik místa, je to takhle krásně přenosný, můžu si to vzít kamkoliv sebou a mám vlastně k dispozici všechny klíče, furt lepší, než kdybych to měl zastrkaný, jak jsem to měl předtím takhle postupně, zabírá to plno místa, tohle, máte všechno po ruce, zabírá to málo místa, decid, jako, není o čem prostě, a ta kvalita je naprosto skvělá. A další taková věc od Very, to si myslím, že je jako fajn tip na dárek, pro nikoho, kdo třeba cestuje, přišlo mi to jako fajn tohle jako do auta, že to nezabírá tolik místa, ale i třeba jako fajn věc jako na doma. Opravdu takhle malinký to celý je, je to taková mini gola sadička, bych to nazval, a je tam všechno, co potřebujete na takovýto domácí utahování, jo, povolování a podobně. Takže je to Tool Check Plus. Máme tady ořechy do velikosti 13, 5,5 až 13. Pak tady jsou ráčny, je tady takhle krásně šroubováček, jo. Ukážem si to všechno, je to fakt jako, líbí se mi to, že je to hrozně malý. A já to teďko třeba vozím v autě, do Poršáku si to dávám, že třeba když by něco bylo akutního, tak se to tady s tím dá udělat krásně. Ty funíš, čověče. Máme tady krásnou malou ráčničku. Já si to všechno vyndám. My si to můžeme tady nahulákat do té ráčny. Slyšíte to? Nádhera. Samozřejmě dá se to tady přepnout. Máme tady přepínání a můžeme krásně utahovat, povolovat na obě dvě strany. Jo, jak je třeba. Vy si z toho můžete vlastně udělat cokoliv uznáte za vhodný. Tady máte šroubovák. A vy si tam můžete dát krásně tady ty všelijaký byty. Takže máme tady nějaký torxy,
do auta, super věc, byl jako šroubováček. Pak tady samozřejmě jdeme na tu ráču, což je to důležitý. Takže tady si dáte do té malinký ráčničky ten nástavec, vlastně na ty ořechy, vemem tady 13. Je. Zase je to všechno barevně označený. Největší je teda 13, což mám tady v ruce. A máte takovouhle ráčničku, dá se s tím fakt povolit jako hodně věcí. I když se zdá, že je to fakt malinký, tak to zpracování je natolik dobrý, že s tím povolíte fakt jako hodně i dotáhnete, takže vůbec se toho nebát. A jako nějaká nouzová taková věc na doma nebo fakt do auta, když potřebujete něco dotáhnout, povolit, myslím si, že jako super věc. Takhle se to krásně dá všechno vrátit, má to všechno své místo, takhle se to poskládá. Jo, teď bych tady mohl vrátit ještě ten byt, nebo respektive ten nástavec. Mají to fakt skvěle vyřešený, jako, že se to takhle otevře, tady se vrátí ta ráčna, takhle ji tam zavřete a máte celou takhle takovou mini golasadičku, takovýho mini pomocníka na cesty nebo do auta pospolu a je to fakt jako fajn věc. Samozřejmě jsou tady Philipsové hlavy, torxíky, plocháče a je to jenom na tom, co vy budete potřebovat, aby vám to vyhovovalo. Co se týká ještě Berry, tak mají třeba tím, že jsem teďko začal jezdit na kole, tak mají vyloženě jenom sety pro cyklisty. To mi přišlo taky hodně fajn, že tam máte, co tam myslím, že i nějaký stranový klíče v tom malý a takovýhle věci. Takže doporučuji mrknout, koho by to zajímalo. Tohle si myslím, že je fajn tip na dárek. Takže 39 kousků v tomhle tom malinkým schopným toolboxu do domácnosti nebo do auta, fakt jako super tip na dárek si myslím a obrovský jako pomocník. Takže doufám, že třeba to někomu pomůže na nějaký tipy na dárky. Ta sleva s kódem Čaupárci bez diakritiky platí opravdu úplně na celý sortiment, ať už je to akunářadí, nebo to jsou takovýhle svítilny, jakýkoliv prostě zboží, co mají na boukal.cz, můžete si objednat s 10% slevou. A budu rád teda, když navštívíte event, co pořádá Boukal, co se týká Milwaukee, nějaký vyzkoušení si toho nářadí, uvidíme se tam, nebojte se mě oslovit, budu tam proto, aby jsme si pokecali a třeba si dali nějaký tipy, nechám si poradit taky, jaký třeba nářadí máte vy, co je dobrý si třeba jako ještě dopořídit a podobně. Takže samozřejmě taky se to furt učím, furt přicházím na nové věci a baví mě to jako. Tohle to prostě, to nářadí mě chytlo jako neskutečně a myslím si, že máme ještě plno dílů před sebou. Co se týká i těch Milwaukee pořadačů a těch pěn takových, jak jsem si to udělal, to určitě obsáhnem v nějakém videu, protože by to bylo prostě na hodiny, jako jo. Takže se to snažím rozdělit jednou za čas a no, to by bylo všechno, takže mějte se hezky, bodina to tady zalomila, hele, no a my se s váma rozloučíme, mějte se hezky, čau. Like that.